temných zemích Mordoru se probouzí starobylé zlo a lidé Středozemě začínají mluvit o strašlivé zkáze přicházející z východu. Temný pán Sauron shromažďuje svá vojska a pokud získá moc, kterou hledá, uvrhne svět do věčného stínu. Jediná naděje leží na bedrech několika hrdinů, kteří musí spolupracovat, aby zastavili příval zla. Pán prstenů, karetní hra. V karetní hře Pán prstenů mohou jeden nebo dva hráči, nebo až čtyři hráči se dvěma krabicemi hry, velet těm nejmocnějším postavám a artefaktům ze Středozemě. Hráči si zvolí své hrdiny, svolají pomocníky, budou získávat mocné artefakty a spolu bojovat proti největším hrozbám Středozemě. Karetní hra Pán prstenů je takzvaná živá karetní hra. Lze ji rozšiřovat dokoupením rozšiřujících balení, která obsahují 60 nových karet a nazývají se balíčky dobrodružství. Každý balíček dobrodružství nabízí hráčům nové možnosti a strategie a přináší zcela nový herní scénář. Ve většině ostatních karetních her hráči vzájemně soupeří a stojí proti sobě, avšak v karetní hře Pán prstenů budete spolupracovat a stát společně proti scénáři, který se průběžně mění během hry. V každé hře se hráči snaží vyřešit různé situace, porazit nepřátele a postavit se výzvám scénáře, ve kterém buď společně zvítězí, nebo budou poraženi. Hru Pán prstenů navíc můžete plnohodnotně hrát jako solitér. Díky tomu si můžete vytvořit vlastní balíček karet a otestovat ho v libovolném scénáři se všemi pravidly hry, aniž byste k sobě potřebovali spoluhráče. Startovní balení karetní hry Pán prstenů obsahuje 226 karet, 4 připravené startovní balíčky, 3 scénáře a 84 karet střetnutí, se kterými se hráči musí utkat. Počítadlo ohrožení se používá ke znázornění celkové úrovně ohrožení hráče v průběhu hry. Ohrožení představuje míru rizika, které hráči v průběhu scénáře podstoupí. Pokud hráč dosáhne úrovně ohrožení 50, je vyřazen ze hry. Žetony poškození představují fyzické zranění, které postavy a nepřátelé utržili v boji. Žetony postupu značí průběh plnění jednotlivých úkolů. Žetony zdrojů získávají jednotliví hrdinové hráčů a používají je ve hře jako platidlo za hraní karet a využívání jejich efektů. Žeton prvního hráče označuje hráče, který začíná každou herní fázi jako první. Na konci každého kola se žeton prvního hráče přesune k dalšímu hráči v pořadí. V každé nové hře hráči nejdříve vyberou konkrétní scénář, který se poté snaží společně úspěšně dokončit. Scénář hráči dokončí, pokud se jim podaří projít všemi etapami balíčku úkolů. Balíček setkání představuje situace, ve kterých může dojít k poranění hrdinů a zvýšení jejich úrovně ohrožení. Hráč je vyřazen ze hry, pokud jsou všichni jeho hrdinové zabiti nebo jeho úroveň ohrožení vystoupí na 50. Pokud jsou všichni hráči vyřazeni ze hry, prohráli. Pokud alespoň jeden hráč přežije a dokončí poslední etapu z balíčku úkolů, všichni hráči jako tým zvítězili.